Poprvé se v Rožnově pod Radhoštěm uskutečnil Den zdraví. Akce měla původně probíhat také v parku, kvůli špatnému počasí se ale vše odehrálo v sále Společenského domu. Město Rožnov vstoupilo do sítě zdravých měst a v rámci vstupu budeme řešit mnoho témat jako zdravé město, nejenom jak lépe komunikovat s občanem, nebo jak lépe řídit úřad, ale také budeme šířit osvětu o udržitelném rozvoji a chtěli bychom hlavně zapojovat aktivní neziskovky, aktivní podniky, ale také aktivní občany. A Den zdraví je právě jednou z akcí. Připraveny byly také odborné přednášky zaměřené na zdravé stravování a životní styl. Návštěvníci měli možnost změřit si hladinu cukru v krvi nebo krevní tlak. Překvapilo mě, že i neléčení na vysoký tlak si tady naměřili teda vysoký. Jak by měli postupovat lidé, kteří ten tlak chtějí snížit? Tak určitě navštívit obvodního lékaře a vlastně absolvovat ty preventivní prohlídky, kde tam by si mohli vlastně ten tlak zjistit. K ochutnání nabízeli pořadatelé zdravé a regionální potraviny a taky se cvičilo. Instruktorka předváděla, jak si mohou maminky po porodu udržovat zdravá záda. Možná je důležité vědět, že začít cvičit maminky můžou od třech měsíců po porodu, spontánního porodu teda. A pak už záleží jenom na nich, jestli přivedou děti nebo přijdou s dětma půlročníma nebo ročníma. Svůj stánek měli i zástupci Českého červeného kříže. Tady si lidé mohli vyzkoušet, jak správně provést masáž srdce. První ročník Dne zdraví uspořádali pracovníci střediska volného času ve spolupráci s městem Rožnov pod Radhoštěm.